strašně mě udivuje jedna věc. The Walking Dead Season 3 je strašně neuvěřitelně moc sledovaný. A The Walking Dead Mission je sledovaný úplně stejně na hovno jako Dishonored. Ne, samozřejmě, chápu to, Mission už je poměrně starší hra, takže vy už jste to určitě několikrát viděli. Já to natočím, protože to natočit musím, protože samozřejmě jedná se o Walking Dead, takže prostě to bych zřešil, kdyby se u mě na kanále neobjevilo něco, co se Walking Dead týče, že jo, nebo nějakou spojitost to s tou komiksovou sérií a seriálovou sérií prostě má. Nicméně teda, vítejte u dalšího dílu, tohle je pořadí už čtvrtý. A já si osobně myslím, že dneska bychom se mohli dostat tak nějak do tři čtvrtiny celý tý druhý epizody. V příštím díle bychom si dokončili druhou epizodu a pak bychom zase načali už tu třetí, což by byla taky finální epizoda. Nicméně v tomhle svém díle teda dojdeme pravděpodobně do baráku Samanty, kde je teda její tatínek a mohl by nám nějakým způsobem pomoct, jak to slibovala. A teďkon se ještě bavíme teda o Normě a o té skupině předtím, proč tě nechala jít? Took pity on me. I told her my family was starving and that was enough. Aha, takže prostě. It's like you used up all the pity she's got. Dobře, no. Tak jo, takže prostě použila na ní asi takovou tu jedinou milost, kterou kdy měla. A když jí Samantha řekla, že prostě její rodina hladoví, tak jí prostě pustila domů, no. Ježíš Maria. Já bych se Madě hrozně rád pomohl, jo, protože ona je postřelená. Ho, má žízeň, ježiš, no, padej! Tohle je přesně to, co jsem nechtěl, prostě já bych ji přesně podebral, to je ono. Přesně tak, vůbec vypadáš dobře. Povídání pomáhá. O čem bys chtěla povídat? Jaký? Oblíbené jídlo. To není fér. Dobře. Aha. You know, Michonne's got a bit of a sweet tooth herself. I got this one. Oh, Ečko, ježišmarja, jsem tady vůbec neměl ruku na klávesnici, mě hrozně překvapilo. Dobře, ale postarali jsme se. Stick close. Jenom teď ještě tak napadlo, já nejsem si jistý, jestli jsem předtím řekl, že má žízeň, nebo jestli se jí motá hlava. Já jsem si 100% jistý, že jsem řekl určitě, že má Samantha žízeň. Dizzy přece není žízeň, sakra, to je motání hlavy. Jenom teď jsem si tak, teď mi to tak provliklo hlavě, že... Ty vole, co jsem to řekl? Nebyla to tvoje chyba, to, co se Gregovi stalo. Ano, přesně tak. Tatínkovi to společně vysvětlíme, ale... Ajajaj, Samantha! No tak... I don't know. How am I supposed to tell my dad about Greg? Ježíš, nestarej se teď, řekni mu pravdu tomu tatínkovi, ale nestarej se teď moc o Grega, sakra, starej se o sebe, ty ještě furt žiješ, ty se tam musíš dostat. You don't know him like I do. After mom, he isn't a fan of bad news. No, dobře, chápu, ale seně, víš co? Sam, wake up. Ona nám omdlela. Přímo uprostřed ničeho. Jej. Tak to není dobrý. Tak jo, Pete se o to zatím postará. To je hezký. Kvačko, pozor. Ečko. Sakra, Michonne, ty jsi borkyně úplně. Hele, jdeme, jo? Jdeme, vezmeme ji na ramena a pojďme. Tak, to je on čo. Kočko, pozor! Tak pojďme. A jdeme, šup. Co to je? To už je asi baráček.
Dobře, takže našli jsme nějakou pas, kterou musíme překročit. O to zombie si je pravděpodobně si myslím zakopnou. Jo, aha, my máme jít. A já jsem si říkal, co se děje, sakra. Dobře. No, šup. Jdem, pojďme. Jo, dobré, je to ono, co jsem si myslel, je to nějaká past prostě, dobře. Tak jo. To je zajímavý, to vypadá zajímavě. Almost there, Sam. Almost home. Ježiši Maria, z tý to teče. Ta jestli ne... co děláš? Fuj! Hele, klidni se zase, jo? Klidni se, klidni se. Máme tady Samant, jo? To je... To je dcera, určitě. No, vidíš to. Poznala si. Ale za prvý, Ježíš Maria je živá. Ne, asi, vole. Sam? Jako, já bych si pospíšil. Ježiš. No, jasně. Ježiši Kriste. Můžeš si pospíšit. No, děkuju, děkuju pěkně. A jdeme, pojďme, šup, rychle dovnitř. No, nejasi, jdeme, jdeme. Kriste pane, tyve, to bylo roz... Ach jo, rozmyšlení. No tak, pačko, počkej, pojď, pojď, pojď. Tak. Šikovný. Nemám moc času, rychle, rychle, přesně tak. To je ono. Musím jí pomoct. A do obyváku, nalevo. Výborně. Ježíš, co to je za skupinku? Nebo co skupinku, to je, jako ona je to vlastně rodinka, že jo, ale... James a Alex. Sestřička je zraněná, co je s ní špatně? Ježišmarja, helice, ono se to napraví, neboj se, pomůžeme jí. Ahoj, Jamesy, ahoj, ahoj. A rychle, šupi to presto. Ujujujujuj. Tak co, jak to vypadá, Mišon? Netváří se zrovna... fuj, už se nedivím. No. Tak, šikovně kluk. Přijel, co směl, tak pojďme, pojďme. Nevím, co jsme to ani vzali, sakra. Co to je? To je... Ne, nebudeme dávat napít, vyčistíme ránu, bude to pěkně bolet. Tak. Dobře, takže vzali jsme alkohol. Jo. Takže ne? My to rovnou zavážem? Tak teď nevím, co vzít. Tak zkusíme tohle. Aspirátor, jo, takže... Dobře, budeme jí pomáhat asi dýchat, to tak vypadá. Tak, a teďkon vezmeme si teda kleštičky a pojďme vyndat kulku. Bude to bolet jako hovado. Jako hovado, připrav se na to sám. Možná dokonce bolestí samotnou omdlíš. To je nechutný. Sám pojď to vydrž. Aha. Takže prd, ono to nepomáhá. Dýchání, ono to odsálo krev jenom. Tak pojďme, šup. Dobrý, šikovná, Mišon, šikovná. Tak, kulka neproletěla, takže se zasekla, takže jsme ji vyndat prostě museli. Teď by to chtělo jako zašít možná, no. Ty jo, ale sám ještě ani neomdlela. A nebo je... Tak jo, je tady rychlejší způsob zašití. Pěkně to pospojíme dohromady. Ne, bude to pěkně kurevský bolet, to se ani nedím. Děcka, otočte se, nedívejte se. My tu díru zacelíme takovýmhle hnusným způsobem, to snad ne. Vydrž sám. Už to skoro je. Tak co, je to hotový?
Není to dobrý! Tohle je tatínek. No pomáhám jí, ne? Zahrál, přesně. Hele, buď pomož, anebo vypadni. Tohle je otázka života a smrti, chlape. Teďko nemáme čas prostě na nějaký povídání. Musíme ji zachránit. Dobře. Vybral jsi zachránit cerušku. Tak jdeme na to. Kvačko! A pojďme! To je hnus. Vypadá to, že bolestí asi omdlela už. Divil bych se, kdyby ne. Ale... Dobře. Vypadá to, že jsme... Ránu jsme asi zacelili. Takže dobrý. Zvládne to? Ježíš, já nejsem doktor! Zastavili jsme krvácení, takže... Doufáme, že jo. Co se stalo? No, jasně. Hele, jako lepší by bylo to slyšet od Samanty. Zachránila jsem život tvý dcery. Nejasi. Dobře, až se probudí, tak opravdu zjistíme, co se stalo, ale... Jako, řekněme, že nám dá se říct, trošičku věří. Tatínku? Tatínku? No právě, oni si toho všimli, to snad ne. I'm so sorry. What do you mean? Greg didn't come back with them. No. No. Greg je mrtev. It's okay, boys. It's okay. Ježíš, Mišo, do čeho ses to dostala? Zas ten medvěd? Je mi jasný, že ty s dobrocem uvidíme naše dvě dcerky, protože prostě medvěd, ale... Proč? Proč? Proč se jí všude zjevuje? Proč se jí ty dcerky zjevujou? To prostě není o tom, že Michonne bojuje jen tak prostě v zombie apokalypse, ona bojuje i sama se sebou. To je síla teda, to je síla. Otevřeme dveře. Helejte se, to je zatím, kam jsme se ještě ani nedostali, protože... Colette a Elodie, už víme, jak se jmenují její dcerušky, to je hezký. A tohle je dětský pokojíček, protože tady to je místnost, ve které se nám posledně totiž ztratili. A pak už nás hra nepustila dál. Takže odhalíme trošičku asi něco zase z Michonniny historie, což je hezký. Takže je tady nějaký... Co to je sakra? Já jsem si zapomněl přečíst, co... nějaká barva asi zaschla. Aha, dobře, takže ta barva se rozlila. A vidíme tady stopy, vidíme kam šly. Asi obě dvě holky to tak vypadá, no. Dobře, je tady Colette, je tady Elodie, jsou tady názvy jejich jmén na těch postelích. Na posteli jako takový nic není, ale můžeme se podívat na tuhle. Tady se přece jenom něco možná objevuje. Oblečení. Oblečení cerušky Elodie, ale to Michonne teda zrovna moc jako klidu nepřidalo. Co je tady to? Kid sneakers, co? Nějaký botičky? Dobře, no, tak tady jsou botičky. Obě dvě cerušky teda měly botičky a obě dvě cerušky měly takovýhle krásný postýlek. Tyjova, co to je všechno? Helejte se, vrátíme se zpátky. Family photo. To znamená, že kromě cerušek měla teda Michonne i manžela. A kam se sakra poděl manžel? Pozor. Zkusíme zaťukat na dveře ložnice. Slyším strašně podivný zvuky, hrozně mi to připomíná příklad zvuky z Return to Castle Wolfenstein, když tam byl ten obrovský golem. Určitě si na toho bosáka pamatujete, pokud jste tu sérii sledovali. Jste tady, holky? Zdá se mi, že ne. Je tady zrcadlo, tak se podíváme do zrcadla. Ale asi...
Nic moc, teda kromě toho, že jsme teda zablácený od... No zablácený, dá se říkat zakrvácený od krve. Tamhle jsou ty mrtví zombíci, to je fajn. A tady, no, Mission se totiž zaujala. To se mi nechce vytahovat, tam budou ty holky totiž. To já čekám lékačku, dámy a pánové, já čekám obrovskou lékačku. Dobře, takže se podíváme teda na zakrvácený ty bandáže. Aj. Mně je to jasný, oni jsou tam za tím závěsem. A když ho odhrneme, budou tam obě dvě. Tak asi ne. Dobře, tak... tak jsem se možná koukal až moc o horory, protože... Nikdo tam není, ale opravdu jsem si myslel, že když odhrneme závěs, tak se tam na nás prostě obě dvě... nechci říkat usmějou, ale... 100%, že by na nás určitě vybafli, to jsem si myslel, že se stane. Proč se vracím? Sakra, kam já ještě mám jít? No tak se podíváme na prasklý okno. Jako... Ono hrozně horko těžko poznat, co se to vlastně stalo. Je to buď nějaký hotel, ta hudba, co se tady zesiluje, se mi vůbec nelíbí. Je to nějaký hotel a vypadá to, že ta apokalypsa teda už jako začala asi, nebo sakra. Jestli to není pořád jenom nějaký její přelud, že jo, to je to, co mě zajímá. Nebo ne hotel, sakra, je to určitě nějaký byt, ve kterém oni bydleli, takhle, ale... dobře, nicméně je to zajímavý, že se můžeme konečně jako porozlínout i po tom celém bytě. Je tady nějaká skvrna od krve. Výkresy od holčiček. Tak se zkusíme kouknout, co nakreslili, jestli nejde to, dobře. Nevadí. Tady jsou nějaký fontánky, nebo co jsem to viděl. Tak žádný fontánky. Nikdo nic nesnět, to je hezký. Tady jsou, fotky dcerušek. Sakra, to jsou vzpomínky lidi, to jsou vzpomínky. Zase zombík, teďko jdeme do kuchyně. Zase, všechno rozbitý, všechno od krve, co se tady sakra stalo? Je tady, no tak zkusíme vzít telefon do ruky, podle mě to bude mrtvý teda, ale... No jako, zkusit to můžem. Dobře, takže signál pořád je. Vyzvání to. Někdo, co? Cože? Někdo se jí snažil volat, ale ona to prošvihla ten hovor, ona ho neslyšela. No tak... podíváme, můžeme se ještě podívat dovnitř. Takže ty holky se připravovaly. Prdlajs připravovali, oni. A teď někdo volá, zase. To znamená, že ty holky měly určitě naspěch, hodně naspěch. Já už začínám tušit, co se stalo. Lidi. Já vám to potom vysvětlím, ale... No, Stranger mě nezajímá, odpovíme na mobil. Hello? Michonne, it's Donna. Donna? I've been trying to get a hold of their dad. Are the girls with you? Jsou holky s tebou? Už je hledám, jasně, to je on, jo, já vím, co se stalo. Jasně. Me too. God, I hope they're okay. I talked to Dominic earlier, but there was screaming, Christ, it was horrible. Zněl hrozně vystra... Nemohla jsem to vystat. Donna, what did he say? Co o kousanci? Jo, já už, mě už se to spojuje. Musíme najít... Mohli by být kdekoliv, mě už se to, já už vím! Lidi, konečně! Hey,
Dobře, takže... Donna, nějaká kamarád... O! Co? No jo, on to byl přece celý přelud. Já už jsem pochopil, co se stalo. Já už vím, já už to chápu. Povídala si sama se sebou. Helejce, to je prostě něco mezi nebem a zemí, jo. Ženská, já jsem teď byla uzavřená ve svém světě vlastním, prostě...